Čo mám ešte zvyknúť? Let's go! Hej! Ty vole. Snad mi nebude blbie. Co, lidičky? Lidi, můžem točit? Jo, můžem. Ještě ne. Já už točím, tak to šlinku. No a Jirko, hlídej si čas, jo? Já 10 minut mám. Ty se točíš? Jedem. Jedeme. Rychle. Můžem? Zamávejte mi to video. Okay. Čau. Čau, Jirkus, už znáte můj kanál. Jeho kanál je hashtag Ruda, je to bez toho hashtagu, je to Ruda z Pardubic a Terka. Čus pičus! ta holt nemá má kanál, což mi to šlenku udivuje, protože je docela málo. Je mají 10. 10? Ne, ne, počkej, to je 13, viď? No, trošku, no, ale... A Jirkovi je kolik? 15. A mně je... 16. A do mě je 13, ale prostě... Já prostě rostu nějak pomalu. A já taky, a on taky, Jirka. Prostě já mám takovou zácpu. To má snad každý tady, všichni tři mám takovou zácpu. Vole. A jedem! Terezo! Ty pí! Ty vole, Terezo! Ty vole! Co má ta hlava? Ty vole! Do prdele! Hashtag rebel, vole! Pomoc! Snad to půjde. Na YouTube! Au, ty vole, Terezo! Sorry! Au, pač musela šlapnout na ruku. Hashtag končíme už. Tak dobře, já pavu to sobot se chci. Ty blbečíku. No jo, tak mu se dobře sedí. Jo, ale nevíc. Já jsem si ji už zkoušel. Víš? Čus pičus! Žádný čus pičus, ale čus mindus. Tak jeď! Hlavně spadní kide. Kidečik, bilač. PS, je moje 10. Co pak, Terko? Co pak, Terko? Jak to jde? Zatím mě. Dobře. A kolik je? 13. A kolik je mě? 15. Špatně. 16, pardon. Teďka mi bylo 16. Včera. Dneska. Včera včíre. No tak jo, já jsem tě nenechala napálit. Prosím, tady to video. Kidi se perou, BS. Perou se.